Nicholas Monserat Kruté moře Část 12. Morel seděl ve vyhřátém podmanivě ženském obyvacím pokoji svého bytu ve Westminsteru, pohupoval s klenkou Brandy, sledoval hodiny a čekal, až bude časit manželce naproti k divadlu. Naprotější židli vysela jeho blůza a čekala, až se zvedne ale toužebný okamžik nepřicházel. Hodiny ukazovaly pět minut po desáté, což znamenalo rozumně se vypravit tak za půl hodiny. Ellen se nelíbilo, když postává před divadlem nebo šatnou, když byla na jevišti a zřídka, kdy byla připravena k odchodu, odlíčit se a převléknout dřív jak před jedenáctou. Když byl na moři, viděl se někdy, jak sedí v šatně, a zatímco čeká na Ellen, hraje si se skřínkou slíčidly, povídá si s toaletním stolkem. Ve skutečnosti to ovšem nikdy nevyšlo. <těk> Často se přistihl, že si přeje, aby divadlo stáhlo hru z repertoáru, ale to se také nikdy nestalo. Ostatně tohle přání byl čistě sobecký rozmár. Vždyť Elén by byla tak zklamaná. Naproti tomu angažmá znamenalo, že ji o dovolené moc neužil. Představení šenc šestkrát v týdnu a navíc ještě dvě matiné jí dopřáli velmi málo času. A to nebral v úvahu schůzky, obědy, večeře, koktejlové párty, které asi přirozeně vyplývaly z toho, že někdo hraje ve West Indu. Morel brandy, zatímco hodiny želvým tempem zdolávaly půl hodinu byl mrzutý a neměl stání. Třeba, že se měli zakrátko se setkat. Potíž byla asi v tom, že se nemohl spolehnout, že půjde o setkání šťastné. <těk> Zpočátku se zdálo, že Elén opravdu lituje času, který musí trávit bez něho. Och, miláčku, to je škoda, zvolal večer, co přijel. Dostaneš dlouhou dovolenou a mě zrovna musí výjít role ve hře, která tentokrát vážně poběží. No, nevadí, pokračovala a hleděla mu tvář a rameno. Čekej na mě u divadla, vynahradím ti to. A později téže noci, když se jí dočkala před zadním vchodem a dovedla jí domů, skutečně mu to vynahradila s veškerou smyslnou měhou, na kterou se pamatoval z minulosti. Dokonce i tři či čtyři následující nosy nerušil pohodu ani stín a Morel byl nesmírně a bláznivě šťastný. Potom a potom a ještě jednou. Co zaměnilo to očividné zhoršení? Proč vlastně její pozornosti polevili a tím i jeho štěstí a důvěra? Nejvíc asi zasáhl způsob života. Bez ustání někdo telefonoval. Jedna neodkladná schůzka střídala druhou. Bezpočet mejdanů po skončených večerných představeních, párty, ze kterých byl vyňat. Ale miláčku, říkávala, nemá přece cenu, abys šel se mnou. Budou tam lidi od divadla a o ničem jiném nebudou mluvit. Umřel bys tam nudou. Když odporoval dál, Drahoušku, musím tam jít, trvala na své míše stopami podráždění v hlase. Je to pro mě důležité. Může z toho být další role. Neuznala nic a argumentování nikam nevedlo. Otázky, jak by smet. Ale zase jenom taková jedna pár, říkávala, když chtěl vědět, kam odchází. Ty lidi neznáš, stejně by se ti asi nelíbili. Otázka a odpověď. Otázka a ticho. Otázka a rozlomený protest. Nedovedl si ovšem otázky zakázat. Každý okamžik odloučení vyplňovala jeho nemožná žárlivost. Ach, miláčku, prosím tě, dej mi pokoj! vybuchla nakonec, když jeho neodbytné otázky zabočily do bláhové roviny neústupnosti. Nebo se sebe zblázním! A tím to skončilo. Byl by jí rád vysvětlil, jak skončí on, kdyby se nebál každého vzplanutí, které by vybočovalo z jejich zabíhaného života. Kdyby se nebál zkusit to. Ale měl tolik, co ztratit. A z neznámých důvodů bylo jasné, že on si to může dovolit daleko méně než ona. Po každé, kdy se znovu snažil získat ztracené území, tím jistěji je ztrácel a potupné podmanění bojelo. Ani vlastně neměl žádnou zbraň a když to vyšlo najevo, fatální účinek dopadl na oba. Všiml si však hned na začátku dovolené ještě něčeho daleko horšího. Jak její citové vzněty postupně slábnou. Jak se v určité odezvě ozývá rutina z níž se nedalo chladnokrevně usoudit, jeli to jen nefanšovaný projev lásky či dokonalý padělek. Jednou se mu dokonce stalo, že ji v nejdůvěrnější chvíli začal pozorovat jako z velké dálky a v mozku se mu dokonce formovala řeč. Tato žena, vaše lordstvo si povšimne, rodila se divná slova za jazykem, dovede milovat s technickou rutinou která ale nebyl schopen větu dokončit. Náhle ochadl a zmalátněl. Tak, takže dohrál svou roli, aby se neprozadil Elén. Neměl se čeho chytit, neměl žádnou jistotu, která by ho uklínila. Nejhorší ovšem bylo, že se už nedokázal přimět, aby s ní o tom promluvil. Požádal o ujištění a ujištění přijal měli společný byt a postel, povrchní rozhovory a obvyklé anekdoty. Nezdíleli nic pod povrchem, upřímnost a blízkost se vytráceli a neměl ani odvahu tomu čelit ze strachu, co by mohl odkrýt. Hodiny odbyly půl hodinu. S vděčnou pohotostí vstála oblekla si blůzu. Sotva se pohnul, zazvonil telefon celou minutu jej nechal zvonit bez odpovědi. Je to určitě zase někdo z jejich přátel, nesnesitelných přítelkyň, žen s rychlými, zlomyslnými jazyky, tlouštíku s hloudícíma rukama a smlouvami v kapsách, juvenilních partnerů, kteří byli vyšinutí a ochotní zkoušet a bánit se v čemkoliv. Divadelní sebranka zbytňá důstojníky z domácích základen, lovících mezi nimi ale zvonění neustávalo. Takže nakonec přišel k malému stolku a zvedl sluchátko. Byla to Elén. Miláčku, zašela rychle, jako by věděla, že s ní nebude souhlasit. Dnes po představení jsem pozvana na večeři. Hmm, ozvalo se bez komentáře. Musím tam prostě být, Miláčku, bude tam Rydman, víš, ten producent. No dobře, řekl po chvilku. Měl jistě v zásobě i jiná slova, ale věděl, že by začal o loňském sněhu. Mohu pro tebe někam přijet? Ne, přijdu pozdě, miláčku. Na tom nezáleží, to víš přece. Kde budeš? Oni vlastně nevím. V hlase jí zazněl sršatý tón. Asi někam půjdeme, nedělej si starosti. Pošetile zkoušel tu zeď znovu. Tak mi zazvoň, mohu za tebou přijet. Jedno kam a jedno kdy. Ale miláčku, táhlo mu hlavou. Jsi přece moje žena a já mám poslední týden dovolené. Chci tě mít tady a ne někde na večírku s jinými lidmi. Byla to zas však jen slova a neměla žádnou váhu. Nebuď bláhový, začala. A potom s rádným sledem vyřešila všechno několika rychlými větičkami, že neměl ani čas na odpověď. Bude opravdu hodně pozdě, miláčku, nečekej na mě trochu se prospě a uvidíme se ráno s Bohem. Už chystal další prosebnou větu, když zaslechl cvaknutí v telefonu. V zápěti začalo znovu vyzvánět. Mohl si znovu sedl a otřesně zklamán sáhl po sklence. Ještě si všechno v hlavě nesorvnal, když mu v ní proskočily rychle za sebou dvě myšlenky. Neměl ponětí, jaký pustočivý instinkt je tak náhle vykreslil, ale byli tu a nedali se odehnat. Najednou si vzpomněl na velkou podlitinu, kterou měla Elén na stehně hned tu první noc, co přijel. Elén vůbec přišla k modřině velmi snadno, Vzpomněl si i na vtip z Líbánek, vtip, který způsobil, zabůsobil i tuto noc. O, stalo se mi to asi, když jsem vystupoval z taxíku, vysvětlovala na jeho otázku. Pohádky, zamručila, dodal v zápětí v jiném rozpoložení. A nebo že bychom přestoupili do nového taxíku, chceš? A ona jen kývla hlavou. Rostomená scéna, která se propadla do smyslového opojení. Ale teď si jen vzpomínal na její nedávnou a pohotovou odpověď. Druhá myšlenka, která mu proskočila hlavou, ho přinutila vstát a přes všechen pocit studu zajít do koupelny. Za dveřmi vysel sáček na houbu, ve kterém měla Elen navíc své věci. Opřel se o stěnu, zdráje si klást, byt jen po tajmu, tak znechocující otázku. Potom natáhl ruku, Sundal sáček záčku, otevřel jej a s ošklivostí k obsahu i k sobě nalédl dovnitř. To, co hledal, však neuviděl. Cesta z bludiště to ale nebyla. Jednou, vlastně už dávno mu řekl, no přece chci být pro tebe vždycky připravená. Takové prosté a jemné vysvětlení mohlo platit i nyní. <hým> <kly> Jakmile se však zase vrátil do pokoje a usedl, začal si představovat do děsivých podrobností, jak se právě Elén miluje s někým jiný. Lokard rovněž strávil dovolenou v Londýně, i když ne tak bohatě na citové vzruchy. Vyskytli se i chvíle, že kdyby mu někdo nabízel přepad z morlová rohu hojnosti, asi by se toho ujal, aby nestatil rutinu. Na moři si byl vědom celibátního zaujetí pro práci, kterou dělal. Dlouhá dovolená na uvolnila síly zkoušející zvuk brnění a s připomínkou na scéna jinou minulost obnažovala lidskou slabost pro smyslové zážitky, o kterých se domníval, že vězí bezpečně zasuty jako jeho civilní oblek. Příležitost k opaku se nenaskytla a tak jeho dovolená míjela v poklidném putování mužským světem, který v posledních dvou letech určoval jeho existenci. Bydel v propůjčeném bytě v Kingstonu. Majitel odcestoval na jakousi záhadnou misi do Ameriky. Dlouhý pobyt davového charakteru mohl vyvolat pocit osamělosti, ale u jeho Prahu byl Londýn. Jeho vlastní pěkné město, schátralé, Poškozené pumami, ale dot, nedotčeně nabízející lidi, podniky, divadla, koncerty, prosté potulky ulicemi končící u řeky, anebo v zelených otevřených parcích. To všechno, co bylo na dosah ruky, využil největší měrou a s vděčnou chutí pro změnu. Setkal se s mnoha lidmi. Náhodou na ujednaných schůzkách, anebo že měli tu smůlu. Ze všech nejvíc se mu vrli do paměti dvě. Neměl štěstí na dobrý příklad válečného Londýna. A lidé, s kterými se musel setkat, nebyli zrovna nejpříjemnější. V Café Royal se sešel s mužem, který ho v krátkém a neslavném období v londýnské reklamní agentuře zaměstnával. Lokart u něho nastoupil někdy v polovině třicátých let, když byl bez peněz. Těžko by ho jakékoliv jiné okolnosti přiměli, aby přijal tak pitomé a ohavné místo a že bude pitomé a otravné věděl hned od začátku. Měl za úkol sestavovat reklamní texty na jídlo a potraviny. Když mu zavalitý a mohutný šéf pan Hemšou vysvětloval, co o něj chce, neskrýval nemilé překvapení nad tím, že Lokard bere celý smysl činnosti tak frivolně. Několik měsíců se všechno nepříjemně vleklo. Stoupající počet návrhů se vracel Lokartovi zpátky s poznámkou příliš drvsné nebo příliš upjaté. Jemnější přístup by to chtělo, prosím. A jednou dokonce zmínka o slinách nezní dost delikátně. Jednoho dne Lokard navrhl vtipný slogan pro reklamu psích sušenek, který byl zamítnut ve prospěch textu Nikdy nebylo příjmu světu nabízeno vybranější sousto. A v tu chvíli poznal, že ať má peníze či nemá, nadešel konec jeho trpělivosti. Čekal jen, až se naskytne příležitost spečetit odchod po svém. A dočkal se. Jednoho dne ráno se mu na stole objevil Hemšovův příkaz. Prosím o příhodné řečení či heslo pro boledžerovi pálené karamely. Lokár chvíli uvažoval, potom něco načmáral, sebral klobouk a odešel. Teprve za pár hodin, když Hemšou vizitíroval kanceláře, přišel na Lokartovu doušku na rozloučenou. Boledžerovi pálené karamely, bohaté a temné jako agakál. Už tehdy se Hemšou choval dost pompézně. Teď jako vrchní pán pro řízení myšlenek kolika subkontinentů v zastoupení ministerstva informací se stal úplným olympanem. Pozavil Lokarta s lehkou rezervovanou klonou. A, ah, pojďte se ke mně na chvíli posadit, řekl. Jakoby nabízel svátost nezdárnému říšníkovi. Chvíli spolu obezřetně klávosili. Jste v pěkné složce, řekl Hemšou úředně a jemně si mnul masitou bradu. Musím se ale přiznat, že nám na ministertu připadá, v té, no, řekněme si to, poněkud zaostalý. Zaostalý, opakoval Lokard neutrálně. Vymžkou přikývl a zakousl se do Sandviče. A přikývl ještě jednou, ano, rádi bychom viděli trochu více pružnosti při uvolňování materiálu o Atlantiku například. S admiralitou spolupracovat není lehká věc. Vlastně je to úplná obtíž asi berou vážně utajení. Můj milý Lokarte, o utajení mě nemůžete nic učit, Vílem Show, jako by to všechno vymyslel sám. Ujišťuji vás, že nemyslím na nic jiného. Jedná se jen o větší ochotu při publikování toho, co se děje s plným zřetelem na utajení a bezpečnost. Úspěchy, dáli se o nich vůbec mluvit, jsou k ničemu dokud se o nich lidé nedovědí. Lokár se zamračil. Neviděl důvody, proč by se měl s tímhle žvástáním směřovat. Třeba jen ze společenské zvořilosti. Potopená ponorka, řekl krátce. Je zkrátka potopená ponorka. Ať už je to na titulní stránce dvoubarevně nebo ne. Pozdější reklama to nemůže nijak ovlivnit. Reklama, jak to nazýváte, Hemšau si ho zlostně změřil, už i naspicované, kdy zachytí jakoukoliv nevážnost. Má svou cenu z morálního hlediska. Morálka národa je naším primárním zájmem a její podpora vyžaduje stálou zásobu příznivých zpráv. Dokonce mohu zcela bezpečně tvrdit, že bez neustálé inspirace veřejnosti, kterou my dodáváme, nedala by se válka bojovat ani jediný den. Ovšem, pokračoval, když si všiml, že holokard poslouchá jen na půl ucha, nesmím se nechat unést svým favorizovaným tématem, i když člověka tolik přitahuje. Řekněte mi něco o své vlastní práci, jste osobně spokojen? Dá se říci, kývil Je velká škoda, řekl Hemshaw s pohledem upřeným kam si mezi ně že jste s námi nezůstal z mnoha důvodů. Dostal jsem zvolení převést některé své lidi na ministerstvo. Vzal jsem ty, kterým jsem zvlášť důvěřoval. A všem, všem se daří dobře. Teď už z vás mohl být mladší inspektor a možná, že i seční ředitel. Bože, nedopust, řekl Lokár. Och ano, možnosti postupu jsou velké, velké, skutečně. Ale třeba jste spokojen tam, kde nyní působíte. Ano, řekl Logard, myslím, že jsem. Hlavní věc, pokračoval Hemšou s příšernou schodivavostí, jde o jednu válku a jeden úkol. Ujišťuji vás, že si to plně uvědomujeme. <kly> Všichni nemůžeme dodávat úrdenou sílu boji, tato čestná úla spočíná na braných silách. Dost vulgárně řečeno, poznamenal Lokár nevzrušeně. A po druhé v jejich životě uchopil pokrývku hlavy a chystá se k útěku. Mějte s námi trpělivost, opravdu se snažíme zapadnout do té vaší válečné mašiny. Asi jsem vás něčím rozněval, usoudil Hemshaw vyčítavě. Ano, máte skoro pravdu, odvětil Lokár a opustil Hemshowa aby mu dal čas přebrat si jeho poznámku. Nakonec si stejně hodí za hlavu jako politování hodnou formu válečné psychózy. Později, téhož večera se u pultu jednoho hostince ve Fleet Street setkal s, kolegou, s kolegou žurnalistou, kterého od začátku války neviděl. Case byl podstatně starší než on a jako ostřílený a zkušený reportér byl hlavou štábu jednoho populárního deníku. Jako u Hemshowa. I u něj přirozené sklony stimulovala a zesílila válka. A tam, kde mu kdysi stačil na lidskou povahu skeptický názor, zaujal nyní místo tvrdý cynismus, který nemilosrdně potíral každý aspekt války i osobní motivy u všech, kteří se jí jakkoliv zúčastnili. Bez vybízení, když se nepříhned k whisky, která mu stála u lokte, obšťastnil Lokarta neobyčejně prudkou a jízlivou kritikou. Při níž neutřetřil na Británii nikoho a nic. Politikové se vyhřívají na výsluní bez ohledu na všeobecné blaho, průmyslníci vydělávají fantastické sumy prodejem bezceného materiálu, noviny bez výjimky kupí jednu lež na druhou, ignorují se neúspěchy a místo nich vynalézají trofeje. Dělnická třída je líná a prohnilá. A vojáci jako lehko věrní hlupáci sedli na lep kolosálnímu podvody, podvodu svírou v národ. Jestli ne už. Mezi námi a Němci si naprosto nevybereš, uzavíral Kejs krutě. A na lokártu stejnokroj hleděl jako na vězenský mundur, za který by se měl každý, kdo ho nosí, stydět. Oni i my, máme namířeno stejným směrem. Ovládnout Evropu a trhy, které s tím souvisejí. Němci jsou jen o trochu poctivější a to je všechno. Mhm, mm uniklo -hmm, Lokartovi neutrále. U pultu bylo plno, nechtěl budit pozornost živější výměnou názoru. Stejně by to k ničemu nevedlo, leda k nepříjemným důsledkům. A právě nad jejich hlavami vysel velký nápis hlásající ozdobným písmem. V tomto lokálu nemá místo škarohlíd. Po naučení bylo na snadě. Pane bože, vykřikl Case, jako by ho byla chytla úplná zuřivost. Musel jsem napsat za posledních pár měsíců víc kravin o velkém válečném úsilí spojenců, než jsem myslel, že je to vůbec možné. Dělal jsem z toho špatně, kolik toho bylo. A proč to tedy děláš? Case plkrčel rameny. Z tohož důvodu, jako ty nosíš uniformu, odpověděl roztrpčeně. Pochybuju, poznamenal lokard krátce. Jen si něco nenamlouvej. Je válka a ty do ní vlezeš jako hodný chlapeček, protože to tak dělá každý. Je válka a moje noviny musí začít chrlit vlasteneckou manu, protože by se jinak neprodali. A já musím produkovat, protože kdybych to nedělal, ztratil bych práci. Stejný důvod. Strach, že vypadneš z řady a že se odrovnáš, když nepůjdeš zdaven, jako ty pitomí ovce. Jsou přece ještě jiné důvody, řekl Lockhart. Case posměšně zafrčel. Teď mi řekneš, že celá marína bojuje za boha, krále a vlast. No, rozhodně je to myšlenka, která skrývá hodně našich pocitů, nedal se Lokart vydráždit. Není to jen válka za spravedlnost, a právo se všemi cnostmi na jedné straně. Vím, že je dost pravdy v tézi o ovládnutí Evropy, aby jeden člověk myslel dvakrát, než odsouhlasí patriotické tyrády v jejich nominální hodnotě. Ale prohrát nebo vůbec nevyhlásit válku by nám úplně překazilo možnost prosadit, v co věříme. Jak myslíš, že by vypadala Anglie, kdyby sem přišli Němci? Přidala by do kroku, kamaráde, řekl Kejs. Lokard se usmál. Jak vidím, není ti pomoci, odpověděl dobromyslně. Nevěděl, proč má pocit, že ho Kejs nemůže rozčílit. Kejs už tak dlouho žije v zákulisním kolotoči zpráv a článků, že už jen těžko rozezná pravý cit od předstíraného a nedá se ovlivnit ničím. Nezbývá mi, než abych šel dál v tom svém snu s otevřenýma očima. Ty jsi to nepoznal, ale někdy je to opravdický pocit. Neskutečný, pokračoval tiše. A hodně lidí už pro něj zemřelo. Hodně, hodně hlubců, řekl Kejs opovržlivě. No prosím, souhlasil se jenže to oni nevěděli. Víme jen to, co čteme v novinách. A vy lidé od novým děláte skutečně báječnou práci. Ten večer si lokát trochu přihnul. Možná, že jen užil nutnou dávku jedu. A v podroušení, které nebylo tím pravým podroušením, se snažil utřídit zmatky a výkyvím uplynulého dne. Šněroval si to dlouhým svahem pikedely směrem ke Kingsbridge a domů. Měli si vybrat mezi názorem Hemšou a Kejse, Zcela jistě mu byl milejší Kejs. Byl sice cynický a zahořklý, ale aspoň nic nepředstíral a neobklopoval sebe ani válku, ani svou roli v ní pompézním a grandiózním oparem jako Hemšou. Nic takového válka není. Žádné svaté poslání, ve kterém slouží jen slibem zavázaní rytíři. Na druhé straně však není ani kejsovskou odrůdou laciného kramaření. Co říká mělo něco do sebe i když to bylo jen jakási chatrná kostra pro myšlenku, že boj se odehrává mezi stejně provinilými soupeři, uchazeči o evropské následnictví. Ale Ortel o prostém sobeckém zápisu bez volby mezi eventuálními vítězy nestačí. Case racionalizoval svou vlastní hořkost, která sama mohla prosakovat z tustu různých příčin možná, že vězí hluboko dole ve skutečnosti, že je už příliš star, že když ho válka nepotřebuje a strká ho mezi kmány pro zdánlivě povznesené úkoly, uchýl se k řešení na všechno kašlat. Všichni se nemůžeme narodit na stejný den na rok, oslovil Lokard hlasitě fasádu velkého bloku Činžáku na Rutland Gate. Možná však, že co chybělo Kejsovi na logice, zapravila moudrost jako právě teď u Lokárta. Proboj je Kejs už dědek. Považuje jej tedy za bezcené utrácení času a válku za hrdlořeznou štaci obchodního cestujícího. <kly> Jde ti přece o něco víc? Jasné. Lokart nikdy nepochodoval v řadách kovaných vlastenců. Ani teď. Když v tom vězel až po uši, nedržel nad sebou fangly. Vítězství je nezbytné a spravedlivé a slušné urovnání bude další starost. Alternativa by všechno, za čím stojí a co cítí, svrhla do skázy. A útisk, krutá neosobní a nenáviděná tyranie by odzvonili všem lidským nadějím. Možná, že lec, kteří Němci uvažují podobně, dobří Němci, podvedení, ale upřímní, a se stejným zájmem o humanitu. Dobří vojáci, dobří námořníci, dobří letci, kteří se domnívají, že ničí zvrácené dobyvatelské choutky Anglie. Hmm. Škoda, že i tyhle čeká smrt. Jsem vlastně Němec, promluvil znovu nahlas a zastavil se na chvilku, aby se obšel kandeláber. Jsme všichni ze stejného pytle. Jenže ta má část Německa musí vyhrát. A potom to všechno začneme porcovat znovu. No ano, pane, řekl najednou vedeního policista. Máte domů ještě daleko? Lokard zavrkal a s námahou zaostřil pohled. Postava, která v slabém svitu lampy stála před ním, vyrostla jako obr. Nač vlastně jsou ti strážníci o tolik vyšší než já? Stěžoval si ublíženě. To zase v Německu? A co takhle taksi, otázal se policista s obvyklou bezmeznou trpělivostí. Seženeme ho oku kus na Kingston Bridge. Pěkná noc pro pěšovry, usoudil Lockhart. Pěkná noc i pro spáče, usoudil policista káravě. Tady kolem všichni spí, nechceme je přeci budit, víte? Byl jste někdy u námořnictva? otázal se Lockhart s mlhavou představou, že by teď mohl zburcovat s přátelnou duši. Nebyl pane, odpověděl policista. Neměl jsem to štěstí. <těk> Taxík, vracející se z volna kolem do středu města, na mávnutí, policisty elegantně zastavil, obrátil. Kam to bude? Lokář řekl, a když policista otevřel dveře taxíku, chvíli nerozhodně otálel. Co člověka žere, když přebere, je, že kde kdo kolem je okolik schopnější a šikovnější. Zastavil se ještě jednou, jednu nohu na stupačce auta. Vracel jsem se ale domů docela tiše, řekl. Ano, pane, přisvědčil policista. Lejte, na maléry nejsem zvědavý, ozval se taxikář. Starší člověk v zeleném haveloku. Námořníci, nenámořníci. Nic se neděje, řekl policista. A když Lokard zapadl do sedadla, zavouchl dveře. Ta adresa je správná, dodal ještě. Ano řekl Lockhart. Mám jí věritou v srdci. Dobrá, řekl policista. Tak jeďte. Musíme vyhrát, loučil se Lockhart. To bych řekl, potvrdil policista. Kývo na taxikáře. Ale jedna noc na to nestačí. Nechte si něco na zítra. Hele, jaký je to vlastně na těch bitevních lodích? Otázal se taxikář přes rameno, když ujeli kus cesty. Podle mě je úplně strašné, odvěděl Lockhart, snažící se zapálit cigaretu, a zároveň se vymotat z popruhu plynové masky. Zeptat se snad můžu, ne? Vyjel taxikář Kysele. Pro mě, za mě a jdou třeba všechny lodi ke dnu. To nechcete vyhrát válku? Že Lokárd. Chci toho hodně, řekl taxikář. Očima přijel významně taximetr. Třeba taky po půlnoci dvojitý jízdný. Nesmysl, řekl Lokárd. Taxikář dupu na brzdu a zastavil. Co se to říkal? Otázal se desně. Narodil jsem se v tomto městě, začal Lockhart s představou tak jasnou, že ho až zarážela. Víte přece dobře, nebyl to pěkný večer. Jenomže tohle neměla být tečka za jeho dovolenou. Ani tohle, ani Hemshow, ani Case. Něco podstatně odlišného se mu vrilo do paměti. Poslední večer v Londýně zašel do divadla na neráročný muzikál. Nikam jinam už lístky nebyly. Když se o přestávce rozsvítil, spatřil něco, co mu zůstalo v mysli ještě řadu měsíců. Byla to společnost letců z jakési nemocnice, kde zřejmě prováděli plastickou chirurgii. Šest mladých důstojníků v leteckých stejnokrojích se od sebe nališilo. Když zabloudil očima podle řady, narazil pohledem na tak hrozná znetvoření, až ho v té chvíli napadlo, že podlehl šalebnému triku světla a stín. Žádný trik. Jedna vedle druhé. Tváře rozryté bestvarými brázdami. Všechny stejně zohyzjené zraněním i spěšným chirurgickým zákrokem, zvrásněné jizvami a popáleninami tvořené do živoucí karikatury, bez obočí, bez uší, bez rtů a brat, šedozluté tam, kde je oheň se smažil, živě červené výzva. Řada zdivočelého násilí a bolesti, která že nepoděsila Lokárta tak, že se mu neudělalo špat. Každou příšernou tvář střídala čerstvá, mladá, dívčí a děvčata se všechna usmívala. Živě se bavila a hleděla zblízka do těch druhých tváří bez nejmenšího záchvěvu. A ty druhé tváře, které už nebyly vybaveny pro smích a snad ani k hovoru, opětovali pohledem plným rozivé ostražitosti. Neměli by je sem pouštět, zašeptala žena sedící hned za lokártem jak k tomu přijdou slušní lidé. Drž hubu, ty snusná svině, pomyslel si Lokárt a jen tak, tak, že to neřekl nahlas. A potom se zase zahleděl směrem k postiženým, jako se řada lidí dívá přitahována na tak šílenou ošklivostí jako magnetem. Božáci, pomyslel si znovu. Doufám jen, že vás dají aspoň za čas, za rok, za dva, zase trochu do pořádku. Tohle! A jenom tohle je válka. Tohle je část, kterou nelze kouzlem odfouknout, ani ničím zastřít. Byl rád, když zase zasla světla. Ale jen kvůli nim, pro jejich úkryt v temnotě, který bez pochyby uvítali. Sám se po prvním úděsu cítil víc doma s tímto krutým důkazem boje, než kdekoliv jinde v Londýně. Ti zranění dokonce představovali dobrý vzor toho nejlepšího v tomto městě. Stejně zvízveném a popáleném, možná zmrzačeném na celý život, ale mluvící a pracující a hrající si s tím, co zbývá a s hlasem nezadrhnutým nyní ani v budoucnosti. Onášel si zdovolené správnou vzpomínku. Vzpomínku, která nerozbředne. Sen o domově bez, ryka, bez rizika sentimentality. Z toho, co si odnášel, pramenil i Lokartův vděk. Při dokončení oprav kompes Rose málem nepoznali. Jakoby se vůbec vymkla korvet, třídě korvet a graduovala s nečekanými posta, podstami. Nový můstek vypadal jako z torpédoborce, krytý mapový pult a spousta místa pro pohyb. Oddělení pro nemocné měl na starosti ošetřovatel, který kdysi zastával funkci okresního veterináře, ale byl řádně vycvičen a zásoben pro většinu nouzových zásahů, s jakými se dosud ještě ani nesetkali. Dostali také víc hlubiných náloží a protiletadlových zbraní. Byl tu i nový azdik a jako zlatý hřeb úplně nová zbraní. Radar. Získat radar kouzelnou skříňku prováku na moři, to nebylo snadné. V eskortních útvarech jej měli dosud jen torpédovorce a jedna na nejvýš dvě korvety. Erikson o něj sice v úplném roce nesčetněkrát žádal, ale vždycky se vrátil s nepořízenou. Nemáte naději, říkával důstojník, který měl na velitelství tyto věci na starosti. Před vámi je celá fronta jiných lodí. Vlastně, řekl muž a nalával si hlavu formou. Co se týče radaru, cucej korvety až ze zadního cecku. Musíte prostě čekat, až na vás přijde řada. Škoda, že tu není Benet, poznamenal Morel, který rozhovor náhodou vyslechl. Něco tak lapidárního, to by mu sedělo. Konečně tedy radar trůnil, zamontován na můzku v plné slávě a velmi slibně. Radar byl něco, co potřebovali, jedna ze zbraní, na kterou válka v Atlantiku čekali dlouho. Zařízení k navázání styku za noci nebo ve špatném počasí se vším, co bylo na blízku. Radar dovedl na dost velkou dálku zachytit i ponorku na hladině a ukázat její kurz a rychlost na své flu fluoreskující obrazovce. Fluoreskující obrazovce. Kreslil obraz konvoje nebo blízkých lodí. Obraz, který zjednodušoval noční stanoviště do té míry, že nedovedli pochopit, jak se mohli tak dlouho bez něj obejít. Odpadla nutnost plavby v závěsu. A přestalo se za noci platit, stra... platit... Přestalo se za noci platit zrakem. A všechno se teď postará radar. Vypátrá ztracené lodi i připlouvající konvoje. Ty vyskočí na obrazovce jasně jako graf na vzdálenosti mnoha mil. Přinese pomoc i pohodlí. A všichni si to uvědomovali. Možná dokonce, že jim tato zbraň pomůže snížit atlantické skóre. Bude jako citlivé tykadlo číhat proti lstivým a tajným útokům. Stane se tím nejlepším, co mohla věda člověku dát. Dostali radar. Aby se mohli vrátit na moře právě ve chvíli, kdy se bitva vzedmula do kritických výšin. Včas pro nejhorší ze všech konvojů. Kapitola 7. Po odpočinku, v době, kdy se loď oprvovala, úsměvné počasí pozdního léta jim pomohlo věnovat se zase známořní praxi. Stroje lidé se museli znovu sehrát a nejednou je zaskočilo překvapení. Hned cestou z doků například narazila Compass Rose při nepatrné poruše vratného soustrovy na kloubový spoj přístavní hráze. No štěstí ne příliš prudce. Pak zase jeden z námořníků ke své trvalé hanbě dostal po pětiminutové cestě napříč řekou k tankovací lodi skutečnou mořskou nemoc. Vždycky však šlo jen o maličkosti, vyplývající z nutnosti rychle se zžít. Když dostihli svůj konvoj u majákové lodi, Měli už zase z poloviny starou rutinu v malíku. A po dvou dnech, na širém moři, v jeho západním oblouku směrem k Gibraltaru, dosáhla už bojeschopnost starého dobrého standardu. Počase jim přinášelo nádherné slunečné dny a klidné noci. Hodinu co hodinu na hlubokém moři s hladinou klidnou jako zrcadlo si uvědomovali, jakým přeje štěstí. A za líné a teplé cesty, za kterou se v míru platilo víc, jak libru denně, rychle přešli z pobřežní plavby na oceánskou. Práce jim znovu svědčila. Zdruhotná a citová pouta se zemí se zpřetrhala a stali se znovu článkem velké eskorty, dvou torpédoborců a pěti korvet s úkolem pečovat o 21 těžce naložených lodí směřujících do Gibraltaru. Byl to chlapský úkol a pustili se do něj s pohotovostí rámořníků, kteří i ten nejtěžší úkol přijímají jako něco, co je nemůže porazit. Skrytá šalba však nedala na sebe dlouho čekat a také počasí vyhlásilo zradu. Začalo to jediným letadlem, možná starým známým čtyřmotorovým průzkumným focke které se z východu přiblížilo ke konvoji a začalo dokonale mimo dostřel kolem nich kroužit v pomalých kruzích. Zažili to už dřív a bylo nadevší pochybnost jasné, co letoun provádí. Zaměřuje konvoj, sleduje, pozorně si všímá kurzu i rychlosti a všechno potom hlásí nějaké vyšší autoritě a zároveň upozorňuje, kde jakou ponorku v okolí. Oproti předchozím podobným zkušenostem zarážela skutečnost, že se k ním letoun přilepil hned na začátku cesty a že slunce svítí jako o závod čistě vymetené oblohy na moře, tak hladké a tak krásné jako staré sklo. Na hladinu, kterou ani flotila lodí směřujících k jihu téměř neruší. Tohle vůbec není fér k míru milovným konvojům, pomysleli si, když se šik a zaměřili své dalekohledy na zvolna kroužícího herolda kořisti. Nech nás v pokoji na tomhle malovaném oceánu. Nech nás proklouznout. Nikdo se přece nic nedozví. Při západu slunce se letom vzdálil. Odúšel k východu nezměněnou rychlostí. Nahoře na můstku, kde připravovali zatemnění a loď pro začátek noci pozorovali letadlo za smušilem, zasmušil a s pocitem předtuchy. Nemilé předtuchy. Moc snadné, dal Erikson zaznít svým myšlenkám. Stačí mu do kolečka kolem nás kroužit, vyšle nějaký naváděcí signál a každá ponorka v okruhu 100 mil zamíří rovnou na nás. Přelétl očima nevinnou zamračenou oblohu. Kdyby se aspoň trochu zatáhlo, v tomhle počasí nemáme naději. V noci se však přihodilo se však nepřihodilo nic zvláštního. Jen v jedenáct hodin dostal konvoj zprávu od admirality. Možnost pěti ponorek ve vaší oblasti. Další se připojí, varovala Depeše, před tou úrodou a nechala, ať si poradí sami. Jakmile padla tma, konvoj se pokusil uprchnout tím, že změnil kurz, který na tom odpozoroval. Namířil ostrou tangentou novým směrem. Snad to byl úspěšný manévr, nebo byly ponorky ještě mimo dosah. Ale pět temných hodin uplynulo a nikde nic. Na obrazovce radaru jen rovnoměrně postupoval kompaktní čtyřran lodí s věncem eskort na okraji, nikým nerušen. Když za rozbřesku proplouvala kolem Compass Rose na své obvyklé prověrce kolem konvoje loď Viperus, signalizoval kapitán. Myslím, že jsme je doběhli. Příkrá vlna, kterou torpédoborec střežil, je začala nadnášet a v tom zachřechlí letadlo. A průzkumník se k s ním připojil znova.